Zdravíčko. V minulém díle jsem si postavil kvory a umístil ji tam do rybníka, aby těžila pod vodou. Tady je vidět. Dneska si ji chci posunout jinam. Takže uvidíme, jak se mi to bude dařit. Posouvat ji chci proto, že už jsem to říkal minule, že je to velmi žravé zařízení, co se týče spotřeby energie. A minule jsem tam hodil trošku uhlí a jeden kyblík lávy a uvidíte, co to vykopalo. Tenhle meč nechci plýtvat. Je možná lepší palicí ho praštit. Ještě i přilbu mi dal, dobrý. Roste tu nějak vysoká tráva docela. Protože to hodně žere a to bych se teda, buď bych tam musel obětovat spoustu uhlí, což by bylo spousta těžby, nebo tam nanosit spoustu kyblů lávy. A přitom díky tomu, že tady v těchto místech, teď na které ukazuju, je lávové jezírko, tak jsem vymyslel, že to, nebo tady vidíte výsledek, teda co to vykopalo za ten jeden kyblík lávy a několik kusů uhlí. Vznikla takováto díra. Když se podíváme na výsledky v bedně, tak tady, to sůl mimochodem už jsem opravil, už by to mělo těžit správně sůl, takže tohle to vytěžilo. A já bych to celé rozebral tedy a přesunul tady do těchto míst. A tady zajímavý malý vodní strom. A tady je láva, kterou jsem tehdy nabíral do motoru 1. Takže tu bych vytěžil a použil ji na napájení toho lomu. A abych nemusel přes kopec, tak bych ho dal někam sem. Tady by byl lom, tady by byl napájený lávou. Takže akorát to bude chtít nějaké další trubky, uvidíme. Rozeberu tady ten a uvidíme, jestli se mi to podaří přesunout. Takže to tu teď všechno rozmlátím. Kolik mám krumpáče? 27, no, to toho moc nepomlátím. Jeden motor, druhý motor, samotná quarry. Zmizí to její lešení celé. Pak tu máme ty oné pipy. A mám dost mišta, jo, to vyletí, ale to pozbírám. Něco spadne do vody, možná vlastně chci sekírku. Sekírku takovou velkorysou. Cože? Ne, vzal jsem to a to vypadalo, jako kdybych z toho nic nevypadlo, ale to bylo tím, že jsem to okamžitě sebral. Dobrý, takže to máme prázdnou plošinu zrušenou. A teď to teda odnesu tady na kraj. Postavím to tady a zařídím čerpání lávy do motoru. Takže řekněme, že bych to dal třeba někam zde. Takže kvory dáme sem. Ona navrhuje, že tohle to vytěží, to by šlo. Tohle jsou z pneumatik craftu rostliny. A teď teda budu potřebovat ten motor na lávu, který tu vůbec nevidím. A to není dobře. Ty motory se přece, to oni budou tady, jasně. Přepnu si je na jiný. A to je combustion engine, ten je na kapaliny, jo, dobře. Takže ten dáme od této strany, blíže lávě. Připojím na něj páčku. A tady umístím stejně, jako už to bylo, bednu na výsledky. Šup, šup, tak. Takže
To by byla první část práce. A čerpadlo ani nic u sebe nemám. To jsem se nevybavil. OK, takže si skočím pro čerpadlo a tady budu čerpat lávu a povezu ji tady. Budu si muset vyrobit docela dost trubek. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dvanáct, takových 20 trubek, řekněme. Trubek na kapaliny, to znamená, to je potřeba udělat těsnění z kaktusu. Což nevím, vezmu si vodu, když už tu jsem mimochodem do kyblíku, kvůli nějaké lávě při těžení a tak. Nevím, jestli budu mít tolik kaktusů, no uvidíme. Nějak to vymyslím. Takže jak jsem na tom s trubkama? Tohle jsou normální na předměty, tyhle ty jsou fluid pipy. Takže mám 2 plus 6. Tady mám, jo, to jsou tyhle ty. Tady tyhle ty bych mohl předělat na ty kapalné, řekněme. Ale potřebuju kaktus. Tady nemám náhodou to barvu. Jo, a potřebuju pumpu. Pumpa potřebuje motor vlastně, aha. Takže bychom si ukázali i, to bychom mohli. OK. Už jsme viděli trubky na předměty, čili transport pipe. Viděli jsme trubky na kapaliny, co je fluid pipe. A třetí druh trubek je kinesis pipe. Ty přenášejí energii od motoru třeba k nějakému napájenému zařízení. A vyrábí se tak, že se tam dá, myslím, redstone pro změnu k ním. Když vezmeme třeba, to je jedno. Jo, vezme se transport pipe, přidá se redstone a vznikne z toho kinesis pipe. Tak jak z transport pipe přidáním kaktusového ucpávky vznikla liquid, nebo jak to tam je, kapalinová věc, tak přidáním redstone vznikne, jo, tady ta kinesis, což je přenáší elektřinu. Podle toho, z jakého materiálu se udělá, tak se liší schopností přenášet. Čili cobblestoneová přenese jenom 80 RF za tyk, kdežto stoneová přenese 160, jo, hladký kámen. Kvarcová až 640, 1280 a tak dále. Čím dražší materiály, tím více energie přenese. Naše vyrábějí asi 50 ty motory, nebo kolik 40, takže bohatě stačí těch 80, když to udělám z toho cobblestoneového. Tady mám 7 cobblestoneových transport pipeů, ke kterým teda, když přidám redstone, cobblestone a redstone, tak můžu mít ty kinesisy. Takže uděláme si 7 kinesisových. Jak jsem na tom se sklem? Já bych si ještě udělal 4, no, tak to vyrobím 4 osmice. Nemám tu hladký kámen, nemám. Takže si vyrobím další ještě pipy. Vždycky sklo a ze dvou stran ten matroš a vznikne jich 8. Takže mám ještě cobblestoneové. To budu mít 8 plus, to je fluid, kde mám tu, tady je 7. 7 plus 8, 15. Tak ještě takhle a nevím, jestli, jak jsem na tom s dřevěnýma. Těch mám dostatek, stačí mi jedna dřevěná, abych zase mohl od motoru vést tu energii. Dřevěná je vstupní. Myslím, že budu potřebovat dřevěnou na, uvidím, možná ne. Vezmu si dřevěnou a redstone a když tak si ji tam pak vyrobím na místě. Tak zkusím takhle, ještě si vezmu i to sklo a nějaký cobblestone, abych si tam případně mohl zaimprovizovat. A čerpadlo mám. Budu potřebovat ty, jo, dva fluid a šest, jo, takže to by mělo všechno stačit. Zbavím se tady těch kořistí, ať mi tam nezavazí v inventáři. Tady ten sůl, kam dám sůl? Sůl je divná. Asi ji dám zde. Tedy, kde ji mám? Teď jsem ji viděl, tady je. A tady mám stavební věci, tak tu si taky vyhážu pár těch. Tady jich mám hodně. 49 písku, aha, tak dobré, tak to můžu na sklo taky převést. Dobré, slunce zapadá, jinak jsem si, jak vidíte, obloha
Pohrál jsem si trochu s texture packem, resource packem. Tady ten je, myslím, Fateful se jmenuje. Plus nějaké další doplňky, jako lepší fonty a takové věci. Dřímnu si. A jdeme. Jdeme do lomu. Nikdo mi neskočí za krk, zdá se, že nikoliv. Tak, jsem na místě a postavím si tady teda malou lávovou elektrárnu. Vymyslel jsem to teda tak, změna, původně jsem to myslel jinak, ale teď tedy nově, po novému, jak se říká tady, dělám, že elektřinu budu vyrábět přímo tady a povedu sem už jenom elektřinu. Místo původního záměru, že tady budu čerpat lávu, povedu ji sem a tady z ní budu vyrábět elektřinu. Takže tenhle engine, který na to potřebuju, půjde se mnou. A teď, abych to udělal co nejjednodušejíc, tak čerpadlo dáme semka, vypustí sosák. Yes. Jede, jede, výborně. A z čerpadla teď dám tam combustion engine, třeba z této strany, na něj dám páčku samozřejmě a vyliju vodu z kyblíku, zkusíme jenom pro začátek, nevyliju, to šlo kdysi do vody, jo, tak pro začátek teda jednu lávu vezmu a dám ji do motoru. Je tam. Když to teď pustím, tak to začne čerpat lávu. Takže já musím tady zapojit lávu do motoru samotného. To znamená tou kapalinovou věcí. Fluid. Fluid, fluid. Tady tím cobblestone fluid pipe. By mohlo jít takhle. Tak. Teď mám vlastně takové perpetuum mobile, které samo sebe pohání. Nevím, jak to bude s chlazením. Zkusím to tak, mám pocit, že láva je palivo, které ten motor nezahřeje natolik, aby se spálil. Ale nevím. A ještě to musím udělat jinak. Protože potřebuji odbočku z výstupu toho motoru. Abych napájel nejenom to čerpadlo, ale i že odbočku k tomu, tady k tomu. Takže celý motor se musí umístit lehce jinak. Jak to uděláme? Dáme motor tudyk. Tady je cobblestone fluid. Nevím, jestli to půjde. Nepůjde, jak se dívám. Nebo jo, nebo takhle se myslí, že to je zapojené. No, nevím. Zkusíme. A zkusíme. Teďka potřebuju ty kinesisy. Kde je cobblestone kinesis a dřevěný kinesis nemám, že? Tady mám, co to je, transport pipe, takže fluid, transport, všechno jedny, plus wooden transport. Myslím si, že wooden transport si z jednoho musím udělat teda ten kus, který napojím, dřevěný, který napojím na motor. Takže takto. A teď už jenom rozbočka, takže tady a takhle napájet. Tady to zapojení se mi nezdá, ale snad to bude takhle fungovat, že do toho potečela. No, uvidíme. A další odbočka je směr kvory. Kde ona je? Tady až, tak ještě o jedno. A vyrobit si teda z tady těch transportů potřebný počet ještě aspoň 5, 6 těch kinesisových. A jedna chybí. Transport plus
Redstone, rudit. Ale tráva mi tam vlezla. Tak to. Takže tady budu napájet. Tady to je divně, to mohlo jít rovnou po zemi, no nevadí. Tak a páčku pro spuštění stroje, zkusíme to, kam láva poteče, jestli to vůbec nejede to, jo, protože já jsem to rozbil a tím pádem z toho vypadla ta láva. Takže potřebuji kyblík a hodit tam zase jednu lávu, už jsem jednu teda vyčerpal. Jdeme, jo, elektřina z toho leze. Ale to mám blbost, počkat, to je Stirling, já jsem chtěl combustion, co? Proto se to nepřipojilo. No jo, ale jo, na tohle to stačí, že to napájí, tak já ho nechám. Tu lávu z něho asi nevydám, co? Jo, to jsem udělal blbě. Nevadí, kolik to vyrábí, 10, jasně. Jo, tady ten modrý paprsek, to je jako elektřina, ona by tam měla být vidět, jo, trošku je tu vidět, jo, jak tady vede, že napájí tady to zařízení. Tady to teda zatím kope, tím pádem tady to dává vytěžené věci, které nějak podivným způsobem nejsou vidět, že by tu jeli. 4, 6, to jsou nějaké zase bugy, tady by mělo vidět, být vidět, jak tu jezdí ty předměty. Ale možná, že oni si je podávají přímo jenom díky tomu, že ta bedna je vedle. To zkusím tady zrušit. A já si myslím, že to teda funguje. 12, 13, jasně. Ta quarry to tam dává prostě díky tomu, že vlastně ono to z ní vystupuje z libovolné strany a našla vedle sebe nějaký inventory. Místo, které má v sobě inventář, takže to do něj automaticky cpe, není třeba ani těch trubek. Dobrá, takže zatím to běží na ten jeden, mě je líto to teď rozkopat, když to tak hezky běží na ten jeden kus té lávy. Čerpadlo čerpá, ale že jo, má plnou trubku a ono se to nenapojilo, protože to je Stirling engine a ne combustion engine, který je na to vymyšlený a stavěný. Takže to chvíli nechám běžet a až to spotřebuje tu lávu, tak přehodím motory. Takže jsem to zrušil a zkusíme combustion. Jo, napojil se, ano, z trubky už to čerpá. Tak, tak, blesk je širší nebo výraznější, protože to produkuje těch 40 nebo kolik, 20 jenom, aha. Jo, a tady se plní lávou, ale stoupá mu teplota, takže nevím, jestli to uhraje. Pokud by to nešlo, tak bych musel vyrobit další čerpadlo a zapojit to tady do té vody a čerpat chladící vodu ještě. No, jo, a tady se čerpá láva postupně pryč. Funguje to naštěstí, že to pozná, že to je láva a vytáhne jí to celé to jezírko vlastně postupně. Normálně by to, jo, kdybych nevím, co je to normálně, ale kdybych vlastně vybral tu jednu kostku lávy, tak se mi na to samé místo nenahrne zbylá láva, že jo, ale tady to tak funguje, to čerpadlo to prostě dělá jinak, než když bych to dělal kyblíkama ručně a opravdu vyčerpá, přestože čerpá z jedné kostky, z jednoho místa, tak vyčerpá celé to jezírko, pokud teda to nechám tak dlouho běžet. A máme tu noc a já nemám postel sebou a zpátky v noci se mi nechce, tady je světlo u lávy aspoň. Takže tady zkusím přečkat noc zatím. Ale tady to teda hezky vrtá. Můžeme se podívat pod vodu. Jo. Jo, a tohle je zrovna myslím sůl, takže se můžeme podívat salt, dirt, clay. To je clay. Aha, tak budu mít clay, budu mít kleje. Měsíček, co to je, dorůstá, že jo. Tu vypadá, jo, klej, písek, paráda, písek se hodí, píce skla bude. Takže zatím to funguje. Teplota je na 30, tady to pořád spotřebovává a doplňuje, to čerpadlo hezky. A já se teda vydám zpátky, přece jenom, bude to dobrodružné možná.
a budu pokračovat, pak se sem vrátíme, nebudu u toho stát, přijdu to za chvíli zkontrolovat, jestli už se to přehřálo, nebo jak to dopadlo. Chci totiž, že já mám peaceful, ne, nemám, já jsem tu, myslím, jo, už slyším, nemám peaceful, slyším ty lučištníky. Šup, makej, makej, utíkej domů. Aha, já nemám najezeno. Šup, šup, hehe, tak. Takže se vyspím. Návrat proběhl bez vážnějších příhod. A chtěl jsem ještě prozkoumat, díky tomu, že jsem minule zabil slajma, tak mám tady tu slime věc. A chtěl jsem prozkoumat, kde to bylo. Zkusíme materiál z Endu. Jsou tam nějaké možnosti zase ještě upgradeu toho brnění na různé, jakože feather falling a takové. Jasně, jasně, tady je Featherfall, aha, vyžadoval celou kostku, peříčka a tohle to mám, ale nemám asi kostku, no. A pak je tu, aha, Waterwalk je, když bych měl ty, tak to až je potkám, tak je musím někde ulovit a zkusit, že bych chodil po vodě. A tohle je, jo, že to drží se u dna, což se hodí zase na těžení u dna, protože tam je třeba stát na zemi co nejpevněji, aby to těžilo rychle. Slimy. Snižuje to pád. To by šlo, to je něco jako právě Featherfall taky. Double jump, taky hezké, no, ale to je gastová slza. To asi neprojde. Takže mohl bych zkusit tohle, ale to se musí vyrobit. A nebo kdybych měl kostku. A tamto se vyrábí, tady někde byla obrázek. Takhle. Kostka plus tohle, což je kostka plus, ježíš, tak to ne, tak to taky nedám. Takže a z tohohle stačí čtyři, aha, stačí čtyři, takže kostku bych z toho dal jednu. Jednu kostku bych dal a jedna kostka mi asi nestačí. Stačí, na tohle by stačila Featherfall. Aha, pomalu, pomalu plachtit dokonce. To bych zkusil. Šest peříček a perla. Šest peříček přesně. Perly mám. Takže a mohlo by stačit tady. To bylo šest peříček, perla dole, to bylo uprostřed, jo. Takže si sundám křídla. Dám křídla doprostřed, perla dolů, tohle nahoru. Myslím, že, ale jo, ale to bude chtít asi v Tinker's Table, nebo jak se to jmenuje, tady venku. Takže zkusíme to tady. Mám si to k sobě. Takže znova křídla. Paráda. Traveler Wings. Haha. Featherfall a tak dále. Auto Repair tam je. Takže jo. Tak co teď? Dám si křídla. Vrátím knihu. Tulipán. A slanina. A jdu si skočit. Co to udělá? Kde se tu dá? Banzaj! Haha, letím, plachtím, paráda. Tak jo, takže můžu skákat do libovolných hloubek, budu plachtit. A šu, málo, no.
Jo. No, cool. Takže platím. Takže se jdu podívat zase teda na, jak se tam daří query. Quory. A tímto pro dnešek ukončíme krátký výlet. Ještě bych připomněl, že na zaplay.cz, /play na YouTube, jsem byl vybrán, pozván, takže tam točím sérii, která je jenom tam, tady ji nedávám. A je to série taky z modovaného Minecraftu a taky pro začátečníky, ale už taková jakoby pokročilejší, že to je, tam už hraju opravdu se všemi mody, co jsou tady. A kombinuju to hlava nehlava, takže není to tak pomalu a opatrně jako tady. A tam postupuju rychleji, 60 stupňů zatím. Takže ještě zdaleka se to nevyhřálo naplno a tady, jo, tady vzniká džuzna. Písek teďka, pak to vytěží například kopr. Podívám se, co zatím je v bedně. Jo, pěkně, jo, tady už je správně vytěžená sůl, která se nemění na chemické prvky, ale je to sůl. No, a rychlost těžení, jak vidíte, tak jedna kostka za sekundu možná. Což když si uvědomíte, že to má 9x9, tak to je 81 kostek jenom v jedné vrstvě, což je tím pádem minuta a půl jedna vrstva. Jsme ve výšce 60, takže prokopat se dolů bude trvat určitě hodinu a půl reálného času nejmíň, než se prokope na bedrock. Za předpokladu, že to vydrží motor. Uvidíme. Možná příští díl bude začínat tím, že vám ukážu spálený motor. Ale to se ještě uvidí. Nedořekl jsem ten zaplay asi. Takže běžte se podívat na zaplay. Odkaz dám do popisky zase. Pokud vás baví modovaný Minecraft, tak si myslím, že ta. A teda nejste už úplní začátečníci, kteří opravdu tady nic z toho, co tu teď říkám, v téhle sérii neví, ale už máte trošku ponětí, tak si myslím, že tam by vás to mohlo bavit taky. Tam jsou různé zajímavé, méně známé módy a takové věci se snažím tam provozovat. Tak se mějte.